Pane generále, co účastníky přehlídky a akcí na Letní vůbec teď v posledních dnech bude čekat? Tak my jsme si 20. září nacvičili a připravili podmínky v Bechyni pro nácviky a teď 17. vlastně začne celý ten, jak bych řekl, kolotoč nácviků. Bude to nácvik, které pochodových proudů, to znamená pěší jednotky pěších pochody, až do příštího týdne, do 22. potom se k tomu postupně připojí technika, to znamená proud techniky, tak abychom si zkusili samozřejmě, jakýmto způsobem jsme zvládli, jak bude vypadat celý ten pochodový proud, jak pěší, tak techniky, s tím, že 24. se do Bechyně přijede podívat pan ministr na průběh nácviku a 25. bude generální nácvik, bechyňský generální nácvik, kdy si to sjedeme přesně tak, jak to bude vypadat na evropské. A tady na evropské bude generální nácvik? Na evropské bude to ve večerních hodinách v sobotu 27.10. Výborně. A máme spočítáno, určitě máme, jak dlouho bude trvat samotná přehlídka? 14 hodin. Samotná přehlídka začne hlášením, 14 hodin, skončí zhruba po hodině 5 minutách, a ten samotný pochod bude asi 40 minut, protože ten proud pěší, to znamená personálu, je asi kilometr dlouhý a techniky přes 4 kilometry. Takže to bude dohromady přes 5 kilometrů, která se bude pohybovat samozřejmě tou odpovídající rychlostí.